Dobrý den, moje jméno je Kali Marquez. A když jsem čekala svoje první dítě, tak jsem odstoupila z funkce výkonné ředitelky jedné zavedené nevládní neziskové organizace, protože jsem skutečně podlehla takovému celkovému společenskému vědomí o tom, že maminka musí mít prostě jen se svým dítětem doma do jeho 3 let. A nic jiného tenkrát v té době nebylo moc běžné, žádný jiný model před nějakými 10 lety. Kdybych věděla tenkrát, co jim dneska, tak bych si z té funkce neodstupovala, protože jsem nakonec celou svoji mateřskou a rodičovskou dovolenou postupně s oběma dětmi zároveň si péčí o ně teda pracovala. Založila jsem další neziskovou organizaci, právě rodičovské centrum Klub KG, které dneska je taky docela zavedené, mám stovky klientů, rodičů a dětí, 2 pobočky, rodičovské centrum a lesní mateřskou školu v Hostivařském lesoparku. A stál právě taky Klub KG u zrodu Unie Center pro rodinu a komunitu, kterou vám dneska chci představit. Za posledních 20 let vlastně v Čechách vznikla docela unikátní infrastruktura mateřských, rodičovských, rodinných či komunitních center podporujících rodiče malých dětí primárně. Jedním z hlavních témat jejich činnosti a zájmu je právě harmonizace rodinného a profesního života, nebo jak my teda říkáme, zkrátce slaďování. Před 2 lety vznikla nová asociace sdružující tato centra, a to je Unie Center pro rodinu a komunitu. Unie Center má asi přes kolem 45 členů v 7 nebo 8 krajích České republiky. Jaké jsou tady problémy rodičů? Mohu jenom potvrdit, která jsou tady zaznělo přede mnou a možná přidám i nějaké nové postřehy. Jedním z takových problémů, který jako pozorujeme v terénu při jako práci rodiči s rodiči a s dětmi je, a taky s profesionály tady pracujícími s dětmi je, že mnoho z nich pozoruje ne tak rodiče, ale spíš ty profesionálové pracující s dětmi, kteří vlastně to mohou porovnat na rozdíl od nás od rodičů. Jakoby pomalejší vyzrávání dětí při vstupu třeba v tom milníku věkovém při vstupu do mateřské školy. Jakoby to byla nějaká reakce na zrychlené životní netempo nebo na to, že si děti prostě potřebují nějak říct o tu pozornost, které se jim třeba nedostávalo v takové míře. Já nechci jakoby šířit vůbec ten matičkovský diskurs o tom, že právě to dítě těch 3 let má být s tou matkou a když se třeba tímhle tím nějakým vyzrává problematičtěji. Ale určitě se nám to jeví tak, že to dítě potřebuje nějakou více individuální péči, než péči nějaké velké skupiny školního typu. Takže to, co potřebujeme, jsou určitě nějaká malá zařízení rodinného typu. Potřebujeme kůry, denní matky, prostě jakoukoliv takovouhle více individuální péči o ty děti. Myslím si také, že čím více bude zvyšovat jak poptávka i nabídka těchto služeb, tak může klesat jejich cena a tím pádem se zvýšit dostupnost pro co největší počet rodičů. Určitě jedním z takových problémů, taky, který dopadá na rodiny, je nějaká ztráta jistoty, jak být dobrým rodičem, protože žijeme v době právě, kdy se nám otvírají spousty různých možností a není jednoznačný jeden model rodičovské péče, který by se předával třeba z generace na generaci nebo nějakým jednoznačným způsobem, takže dneska vlastně rodiče dost tápou v tom, podle jaké školy, jaké příručky, jakého kurzu se řídí. A tahleta nejistota se jako dost negativně třeba taky odráží i na těch dětech nebo na celé rodině. Ale určitě jsou to všechno věci, které se dají jako nějakým způsobem řešit. Já si myslím, že je dobrý na ně myslet a uvědomovat si tyhle aspekty té rodičovské péče. Určitě s tou krizí rodičovských rolí také souvisí ta krize otce. Myslím si, že jako jednoznačně je nevyhnutelné to, co tady říkala Radka Rudová, že otec se musí nějakým způsobem víc zapojit a musí být rovnoměrná ta péče, rovnoměrně rozdělená mezi ženou a muže. Nicméně jako faktem zase je, že pro toho otce je to jako velmi nová role, která prostě 1000 let jako tady nebyla a po tom otci se nechtěla. Takže
jako ti muži se s tím vlastně vyrovnávají daleko hůř než ženy, které to mají zakódované tak nějak daleko přirozeněji, že jak tu péči o děti zvládají i zároveň vlastně nějakou práci, která je možná při té péči o děti třeba. My třeba v Unii, to tam možná ještě budu mít někde dál, se snažíme hodně aktivizovat otce, společně s Ligou otevřených mužů pořádáme Tata Fest a snažíme se vlastně zpřístupňovat nějakým způsobem tu péči o děti mužům, snižovat ten práh, který oni cítí při tom, jako tu bariéru, kteří cítí při jakémkoliv jako angažování se rodinem. Problém sandwichové generace určitě, jako mohla bych vám tady vyjmenovávat příklady klientek třeba z klubu K2, které pro které je velmi, velmi náročné zároveň pečovat o děti a o stárnoucí rodiče. A myslím si, že centra právě tady plní i tu roli toho, že ty ženy mají nějaké zázemí, kde se prostě můžou opřít v těch nejtěžších chvílích, kdy opravdu už jako nemůžou a je toho na ně moc, tak nachází právě třeba v centrech, rodičovských centrech, komunitních centrech, nacházejí nějaké zázemí lidí, kteří sdílejí podobné zkušenosti, takže tam nacházejí psychickou podporu. Ten tenký let mezi zdravou a ohroženou rodinou, to je taková věc, kterou plní jako rodičovská centra, plní takovou roli hlavně prevence, která bývá často podceňována, nebo její důležitost není doceněna, ale vlastně, když pracujete v tom terénu potom s rodiči, tak vidíte, že nějaké krizové momenty v životě prostě občas potkají mnoho z nás. A někdy to může být jako i velmi vážné a vlastně potom najednou se z té rodiny úplně zdravé a funkční rodiny může stát prostě rodina sociálně ohrožená, která vyloženě potřebuje nějakou odbornou pomoc. A nejlépe právě, když ten problém zahrnete v nějakém začátku nebo úplně v té prvotní fázi, tak tím spíš jako se ten problém nerozroste do nějakých patologických rozměrů, ale můžete vlastně té rodině pomoci daleko efektivněji a levněji. Takže ta podpora rodičů, která může vlastně, kterou můžeme jen dát, je asi jako odborná a lidská. A taky po zkušenostech realizace několika třeba strukturálních fondů, projektů ze strukturálních fondů, vidíme taky i takový jev, že mnoho těch projektů, které jsou realizovány na podporu rodičů, na podporu harmonizace práce a rodinného života, tak se zaměřují hodně na tu odbornou stránku, což je samozřejmě skvělý. Rodičům se dostane jako nějaké odborné poradenství, odborné vzdělávání, nějaké rekvalifikace, školení a tak dále. Ale spousta těch projektů, ať už je realizují, já jsem to schválně nazvala jakoby projekty z EU fondu, protože ať už je realizují neziskovky, agentury, firmy, městské úřady, tak vlastně je tam vždycky důraz na to, nebo hlavně je splnit ty cíle, to znamená vyprodukovat určitý počet podpořených osob a pak vlastně ty lidi teda proškolíme a vyšleme zase zpátky do toho terénu. A už jako dál vlastně s nimi nikdo nepracuje. A ta přidaná hodnota právě v rodičovských centrech je ta, že ty lidé, jako, že se jim tam dostane ta lidské podpory, že každý člověk potřebuje někam patřit, potřebuje nějakou svoji sociální síť, pocit sounáležitosti a sdílení. A máme mnoho žen, maminek, které třeba přichází, že lidé přicházejí do měst za prací a nemají tam ani svoji takovou vytvořenou nějakou sociální síť, ať už z příbuzenstva z rodiny, nebo ze spolužáků z předcházejících škol. My vidíme, prostě pořád se nám to vrací z těch dotazníků zpětné vazby z analýz naší odborné podpory rodičů, že k nám ženy na rekvalifikace prostě chodí proto, že chtějí někam patřit a že chtějí najít ten svůj kruh lidí, do kterému se můžou vracet a kde můžou prostě sdílet ty svoje radosti a starosti.
Takže co nabízejí centra mateřská, rodičovská, komunitní centra pro rodinu, co všechno nabízejí pro to slaďování, co všechno tam dneska můžeme v centrech najít. Je to už dneska teda obrovská škála jako služeb a činností. Když se týkající se teda třeba kvalifikace pro při tom návratu nebo vůbec tom návratu z poté mateřské rodičovské dovolené zpět na pracovní trh, jsou to různé job kluby, mama office, profesní diagnostika samozřejmě. Mnoho žen nám přichází s tím, že uvažuje o úplné profesní změně. Ona prostě nové profesi, protože se nechtějí vrátit zpátky třeba ke své původní profesi, jakož tam vůbec nevidí možnost nějaké flexibility a skloubení toho péče, té péče o děti, která je pro ně teď prioritní a pro ně pro mnoho následujících let a té původní práce. Takže nemalé procento žen uvažuje úplně o novém profesním uplatnění. Potom samozřejmě to základní a odborné poradenství se týká jak třeba toho personalistického poradenství, tak ale poradenství sociálního, právního, psychologického. Mediační služby při konfliktech v rodině už také dneska v mnoho centrech najdete. Pracovní uplatnění přímo v centru, a to jak placené na pracovní smlouvy nebo na dohody o provedení práce, tak formou dobrovolnické práce. Prakticky centra hledají a nabízejí pracovní uplatnění jako v mnoha oborech, ať už mluvíme o marketingu, řízení, personalistice, ekonomice a finančním řízení, PR, služeb, péče o děti, péče o seniory, jako je tam jako mnoho profesí, které vlastně se můžou rodiče uplatnit, a to jak dobrovolnicky, tedy tak potom na nějakých placených pozicích. A ta výhoda a ta velká poptávka po těchto pozicích je právě ta, že jsou to všechno flexibilní pracovní místa, která umožňují jak částečné úvazky, tak práci z domova. Mnoho center funguje i tak, že nemají třeba ani vlastní kancelář, všichni zaměstnanci centra pracují z domova, tým se schází potom jenom třeba jednou týdně na nějakých pracovních poradách. Je úplně běžné, že třeba moje finanční manažerka klubu K2 poslala mi několik tabulek a podkladů ekonomických pozdě v noci, když jsem na tím druhý den dopoledne pracovala a chtěla jsem k tomu nějaké doplňující dotazy, které jsem si potřebovala zeptat. Tak jsem si ji nedovolila, nezvedala telefon, pak jsem zjistila, že byla na poradním sále, že rodila druhé dítě zrovna a po 5 dnech vlastně už mi potom posílala, když byla zpátky doma, tak jsme komunikovali, posílala další práci, prostě pokračovali jsme normálně dál. Takže my se vždycky jenom jakoby v neziskovkách divíme, proč jakoby to nejde třeba takhle běžně i v jiných firmách. Samozřejmě dneska už je to čím dál tím lepší ta situace, že čím dál tím víc firm už pochopilo, že jako ženy pečující o děti jsou kvalitními zaměstnanci, ale stále to samozřejmě není tak běžné, jak by to mohlo být. Takže o děti, to je samozřejmě věc asi nejznámější, myslím si, že s tím si nejvíc asi spojujeme centra, že nabízí různé mini školky, dětské skupiny, školičky, dětské kluby a tak dále, to je asi nejrozšířenější. Mnoho center si myslím, že to i dělá velmi kvalitně, ne všechny, ale i mnoho center to dělá v podstatě ilegálním způsobem, mají na to povolení hygienická a jako nějaké certifikáty. Mají na to i odborný vyškolený personál, kde ne všude, tam je to samozřejmě různé, ale kde je to i velmi profesionální. Jsou i příklady samozřejmě center, která nabízejí tuto spolupráci městským úřadům, jako ta místa pro ty děti, která úřadům chybí. A znáte možná příklady třeba z Prahy 3, kde teda tam na radnici už to funguje další dobu, že umí využívat prostě těch kapacit péče o děti v rodinných centrech. Aha, u nás na Praze 10 to teda trvalo jako několik let, než teda k tomu jako úřad dozrál, že vlastně je to opravdu možné, protože jsme jim to vlastně nabízeli už jako před 3-4 lety, tak to jako nepřipadalo v úvahu a dneska už teda konečně jednáme o konkrétní spolupráci o tom, jak pomoct Praze 10 umístit všechny děti do nějakého zařízení péče o děti.
No a prevence zvyšování kvality nového života, já bych tady chtěla vám ukázat i nějaká plánová témata, která, takové novinky, co se v centru děje. Jsou to hodně témata týkající se vzdělávání, a to jak vzdělávání dětí, tak i vlastně dospělých. Mnoho rodinných center se z nich stávají taková centra celoživotního učení. A potom taky rodinná centra se hodně podílí na takovém novém tématu, které je hodně živé, a to je nějaká spoluparticipace na veřejném prostoru. Určitě víte, že čím dál tím je slyšet víc o město jinak, v mnoha městech a tak dále. A různé akce tohoto typu, tak i na těchto těch akcích vlastně se podílejí rodinná komunitní centra. A vlastně tím, že jsou lokální a že ten jejich princip toho rodičovského centra je v tom, že vlastně sdružuje lidi z určité lokality, tak se i vytváří vlastně vztah těch lidí v té lokalitě a snaží se jako oživovat ten prostor a tu lokalitu. Takže co se týče rodičů a škola, tak Unie Center spolupracuje třeba na projektu Rodiče vítání, který možná znáte. Při centrech třeba vznikají neformální skupiny rodičů, kteří třeba nejsou úplně spokojeni se vzděláváním v jejich spadové základní škole a podle manuálu Rodiče vítání se snaží třeba navázat komunikaci s vedením školy a o tom, co by se dalo zlepšit. Individualizované komunitní vzdělávání. Při mnoha centrech taky vznikají zase skupiny rodičů, kteří se zakládají jakoby svoje domácí školy. Je to taková obdoba domácího vzdělávání, které je ale čistě individuální. Tady se jedná spíš o skupiny dětí, skupiny rodičů, které využijí buď centra nebo nějakého jiného prostoru, kde probíhá normálně povinné školní vzdělávání. A velký projekt, který Česko mluví o vzdělávání, který připravuje EduIn, tak na něm se také budou podílet rodičovská centra. Jak jsem mluvila o těch centrech celoživotního vzdělávání, tak vlastně se jedná hlavně o ty témata té zdravotní gramotnosti a potom finanční gramotnosti. Nás asi nemine epidemie dětské obezity, které zatím ještě nejsme úplně. Není u nás tak plně rozvinutá jako v jiných vyspělých zemích, ale jako očekává se, že prostě to přijde. Takže jsou už, myslím si, že je dobrý, že už v tomhle trošku taky něco děláme v té prevenci a v té osvětě. Takže jsou projekty jako Zdravá ABC na mateřské škole, obdobně se to dělá třeba i v rodičovských centrech. Žít zdravě ve spolupráci s VZP. A i ty projekty finanční gramotnosti, třeba ve spolupráci s ICI, s vzdělávací agenturou, tak jsou to metodiky, třeba které byly pro použití učitelů a žáků ve školách, tak tyhle metodiky pro školy vlastně teďka adaptujeme pro širší veřejnost v rodinných centrech a pro vlastně použití pro rodičů a dětí. A místo, kde žiju, jak jsem tady zmínila, tak mnoho center vlastně těch lidí kolem rodičovských center jsou to taky většinou aktivní občané a strhávají na sebe další účastní se, zajímají se vlastně o tu zprávu a veřejné dění. Dělají se třeba besedy se zastupiteli přímo v rodičovských centrech, takže se snižuje ta prahovost taky toho té radnice, na kterou většina lidí nějakým způsobem necítí nějakou spřízněnost, takže centra se snaží o to, aby vlastně lidé vnímali radnici jako prostě opravdu svoje zástupce, aby vnímali tu spojitost s těmi volenými zastupiteli u nějakou i aktivní účastní třeba v komisích a tak dál. Někde to jde i tam, že opravdu někde je to prostě různé, ale mnoho center i navazuje právě na tu spolupráci Národní sítě zdravých měst a tak dále. Takže to byly takové novinky na poli rodičovských a mateřských center. Děkuji za pozornost.